Questions about you and I. Why do we need to lie? Sometimes you wonder why we won't see the autumn sky. Questions I need to hide and shelter. Pyramidy jsou dodnes považovány za posvátné stavby spojené s tajným věděním. Na naší planetě stavěli lidé pyramidy v Egyptě, Mexiku, Číně, Indii, Rusku a jinde. Tvar pyramid se lišil. Některé byly stupňovité, jiné sploštělé nebo kuželovité, ale všechny vycházely z ostrého geometrického tělesa. Pyramidy patří k tisíciletým záhadám, které se člověk stále znovu a znovu pokouší vyřešit. Stejně jako člověk, i pyramida se skládá z hmoty, duše a ducha. Pyramidální energie má příznivé účinky na lidský organismus. Dochází k postupnému ústupu zdravotních potíží, hubnutí, harmonizaci životních pochodů v těle. Redakce VM magazínu se rozhodla vybudovat vlastní pyramidu vysokou 2,5 metru. Chceme si takto ověřit účinky energie pyramid nejenom na člověka. Stavba pyramidy vypadá na první pohled jednoduše, ale je potřeba oprášit středoškolskou matematiku a vzpomenout si na goniometrické funkce. Bez toho se při plánování stavby neobejdete. Minimální výška léčebné pyramidy by neměla klesnout pod 1,8 metru. Všeobecně se předpokládá, že nejvhodnější tvar by měl vycházet z rozměrů Velké pyramidy v Gíze. Její stěny svírají s podstavou úhel 51 stupňů 51 minut a je orientována stěnami na světové strany. Někteří odborníci tvrdí, že není nutné dodržet tento úhel. Vždyť ani egyptské pyramidy nejsou všechny stejné. Existují 3 typy pyramid. S ostrým úhlem, Velká pyramida a pyramidy s tupým úhlem. Jejich tvar je dán poměrem základny a výšky. Ostrá pyramida se sklonem 65 stupňů působí podle ruských odborníků jako radiátor, to znamená, že neudrží inertní vlny uvnitř konstrukce. Energie zde proudí, účinek pyramidy je silnější. Ostrá pyramida dokáže dobře absorbovat kosmický éter. Podobné pyramidy s ostrým úhlem najdete v Súdánu a jsou starší než egyptské. Tupá pyramida působí opačně, jako chladič, který vysílá zesílené vlny do zemského povrchu. Příkladem může být údajná Bosenská pyramida slunce. Velká pyramida v Gíze a menší pyramidy by měly fungovat jako rezonátor, jako střední cesta, tedy nemají intenzivní vyzařování směrem nahoru nebo dolů. Pro naše zeměpisné šířky vyhovuje sklon 65 stupňů, což nejlépe odpovídá i magnetismu ve střední Evropě. Rozhodli jsme se takto. Redakční žlutá pyramida bude mít výšku 2,5 metru a sklon stěny 65 stupňů. Stěny budou orientovány ke světovým stranám. Pyramida s ostrým úhlem má silnější účinky na vložené předměty. Na použitém materiálu celkem nezáleží. Neměl by být použitý plast nebo železo. Nedoporučuje se také kombinovat různé materiály. Pro naše účely jsme použili dřevěné, nejnutnější spoje jsou z dřevěných kolíků. Povrch hranolů jsme po konzultaci upravili žlutým nátěrem. Žlutá barva posiluje nervovou soustavu a obveseluje. Žlutá je barva jasného myšlení, bystrosti a objektivity. A to vše při našich testech budeme potřebovat. V průběhu stavby žluté pyramidy jsme řešili otázku, jestli použijeme při testech barevnou terapii. Rozhodli jsme se, že ano. To, že na nás barvy působí a mají hojivý účinek, není žádným tajemstvím. Terapie pomocí barev byla praktikována již ve starých kulturách, egyptské, indické a čínské. Kolem žluté pyramidy jsme instalovali 2 výkonné světelné zářiče s výměnnými filtry. 3. světelný zářič jsme umístili pod vrchol pyramidy. Co očekáváme od žluté pyramidy? Existuje mnoho způsobů, jak využít a používat vliv pyramidy. Žlutou pyramidu najdete v Kvasicích. Uvítáme vaše náměty, návody na různá měření. Pokud máte vhodné měřící zařízení, přijeďte. Žlutou pyramidu je možné využít i pro osobní relaxaci nebo léčení. Your mind is cold aside.